Ahoj. Ahoj, já tě moc zdravím. Já zdravím i diváky u dnešního vaření, tohle je můj hostitel. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Pavel, vítám vás dneska večer tady u sebe doma. Tak bys mohl divákům říct, co mi dneska hezky uvaříš nebo upečeš nebo... Tak Pavle, dneska jsem si pro vás připravil pájův božský perníček, řekl jsem, nebo pojmenoval jsem ho vlastně pájův kvůli tomu, že je to náš starý rodinný recept. Takže prababička, babička pekly. Tak, přesně tak, babička mi ho pekla vlastně, tam mi dala vlastně i ten recept, takže perník mám rád. Takže jsi jako často na perníku. It's tough having principles in 2021. Seems everyone's an operator and it just makes me feel dumb. Tak a já našim divákům teď ukážu a hlavně teda tobě, co na to všechno budeme potřebovat. Takže na těsto budeme potřebovat hladkou mouku, mléko, cukr, olej, kakao, jedno vejce, vanilkový cukr, kypřící prášek do perníku, a na samotný potom povrch na zdobení budeme potřebovat strouhaný kokos, čokoládovou polevu a marmeládu. Na vymazání plechu si tady připravíme rostlinný tuk. Divákům si představil všechny ty suroviny, co vlastně budeš potřebovat na tady pájův božský perníček, ale dál budeš pokračovat jak? No, dál budeme pokračovat vlastně úplně jednoduše. My si do velké mísy smícháme všechny tady ty ingredience, které jsme si připravili. A budeme to brát vlastně takovou úplně nejjednodušší hrnečkovou metodou. Já tady mám samý skleničky, hrnek a to máš dát. Takže hrníček už máme, káva byla vypitá, můžeme se pustit do toho vaření. Tak a my budeme potřebovat dva hrnky hladké mouky. To vlastně dáš všechno dohromady do toho, do té misky, aby jsme to vysvětlili divákovi. Pavle, dáš to všechno pak do misky tady, to si se předpokládá. Ano, ano, všechno teď smícháme, všechno teď smícháme. Tak se to dá jakoby už na ten plech, ne? Přesně tak, teď děláme vlastně to těsto, který potom vyjeme. Zatím to teda vypadá jako nějaká přečka, ale tak snad nám to zhoustne, aby jsme to měli dobrý. A ty zatím mi můžeš říct nějakou vtipnou historku z kuchyně, jako víš co? Historku z kuchyně, tak stává se mi pořád něco. Teď vlastně nedávno, proč tady mám ty skvrny v okle. Jo, to jsem si říkal, no, proč to? No tak jsem si prostě uvařil brambory, chtěl jsem si je osmahnout na pánvi. No a bohužel jsem z nich nevylil celou tu vodu a z toho hrnce do toho rozpáleného oleje jsem vlastně dal i brambory, i zbytek té vody. Ale takže je... jsem tady tancoval, málem jsem i volal hasiče, teda musím říct. Ale já když jsem byl na školu, na učňák, tak tam Borka předsezovala jakoby vývar z polívky. A ona předseděla to tím stylem, že vlastně vývar vylila do zálivky a přišla tam jakoby jenom s těma kostma. No. Myslela si, že z toho udělá polívku, takže jako, jestli jsi tady připálil brambory, tak je to ještě v pohodě. Jako, jo. A ty tady bydlíš jak dlouho? Tady bydlím skoro 2 roky. A předtím jsi bydlel kde vlastně? No vlastně předtím jsem bydlel v Budějovicích a ještě vlastně po Budějovicích, než jsem se dostěhoval sem, nastěhoval jsem, tak jsem bydlel asi 2 měsíce v autě. Jo. Jo, jo, tam jsem právě měl plno času si zlepšit tady ty
teda ne prakticky, ale aspoň teoreticky zlepšit tady ty recepty, no, co vlastně spolu děláme. Tam člověk má klid, že on jde u holky si při autem, každý den zbyl jinde, ne na nějakých jiných místech. No samozřejmě, to je právě výhoda, že západy slunce, že jo. Po každý spíš někde jinde. A to bylo někdy v letním období? Nebo ty tam, aby bohužel ne. Jako v tom autě to bylo někdy v zimě, jo? Bylo to v zimě, byl to říjen a listopad a samozřejmě jsem spal s nastartovaným autem. Takže jsi pak neodjel, ne? Takže když jsem měl třeba dojezd 250 km a šel jsem spát a ráno jsem se zbudil a tam byl dojezd 30 km a já byl od práce 50 km, tak to bylo docela pěkný. No. To se vlastně pak rozmaže, připraví se vlastně to máslo, že jo? Tak vlastně se to. Plech si vymažeme tím rostlinným tukem. No jasně, no. A tam dáme tu těstnou vlastně. Připravíme si. Plech máslo skříně, ne? Plech. Plech mám v troubě, ty vole, to bude horký jako kráva. Ty jsi to? Jak ho jsi to tam nechal ten plech? No, od začátku. Tak, ty nám pomalu teda domíchávej to těsto a já to pomalu teda těm... Zoušlo. Vypadá to krásně a já rostlinným tukem vymažu plech, jo. A Pavle, řekni nám něco o tvý tvorbě. Ale teď... Co ty zrovna děláš? Druhý díl, vlastně, jestli jsi udělal ten Pavel Dorotka, Láska i Zrada. Viděl samozřejmě. Líbilo se ti to? Líbilo. Tak to je super. Celkově tvoje tvorba se mi líbí. Tak to jsem rád. A teď vlastně točím jakoby pokračování snímků, bude to teda, nese to název Filmař Pavel Dorotka. Mělo by to být zhruba koncem roku letošního. A zároveň vlastně, jestli vidíš, že píšu knihu. Ano. Pavel Dorotka vlastně vysočiny vlastně, tak musím jakoby dopsat, teď se dělá. Vážně? Jo, musím ji dopsat, dělá se tomu korektura vlastně, opravy pravopisu. A ta by měla teda taky být během letošního roku, tak doufám, že si ji koupíš. No určitě, pokud mi ji podepíšeš. I take low morals and another final variant to chair, I'm just a mounting fan. I can't keep up, but I... Tak a plech vložíme do předem vyřáté trouby na 170 stupňů. Tak a ještě 20 minut v troubě a budeme mít hotovo. Tak, počkali jsme 20 minut, dáme se na to podívat, jak to vypadá. No, vypadá to úplně krásně, teď je to úplně zeměho si. Tak. Tak to jde a... Voní to úplně nádherně. Tak. Tady se to také připravíme. Ty tam budeš dávat teda čokoládu. Vypadá to velice krásně. Tak a teď budeme pokračovat tak, že si to vlastně... Ne, nejdřív si tam dáme tu marmeládu. Tak. Ty jsi to vlastně kontroloval, že jo, ten první, já tady vidím takovou dírku, víš, tak... Jo, to je... kráter ze strany, ale jinak jako... Takovej to, starý fígl. Že se to vlastně vyzkouší, jestli je to už jakoby tvrdý, jo, a... jestli vlastně lepí. Tak je to tady zakrém, takže on to ani nebude vidět, ten kráter, jo, takže... V pohodě, ale vypadá to dobře, no. Tak přece jenom už máš s tím zkušenosti, jak jsi říkal, že jo? Doufám, že se mi to povede. A to vlastně taky celý rozetřeš jakoby úplně, nebo s tou uděláš nějaký ty... No, aby to bylo prostě tak nějak všude. Tady nám to trošku sjelo, ale to se stane i v běžném provozu. No, jasně. Důležitý, já to chudnalo. Tak, promícháme to právě pořádně s tou marmeládou, ono to potom spolu opravdu hraje fakt... Dobrýma chutěma. Dobrýma chutěma, to jsem slyšel snad poprvé dobrýma chutěma, ale ne, tak jako zajímavý. Tak, hele, koukej, jak je to krásný. A teď vlastně finální, co přijde. Tak přijde ten kokos. Takže... To tam mám nasypat. Můžeš. Taky nemusí být nějaká silná vrstva, můžeš opravdu fakt jenom to, jak se říká, podcukrovat. To možná trošku víc zase. Jo. Ale já to tam naperu, nebo jsi. Já ti pomůžu. No. Tak začnu z druhé strany. Tak. Počkej, si to tady takhle, jo?
No já si myslím, že to vypadá fakt nádherně. Tak a aby nám teď ta čokoládová poleva stuhla, tak to dáme na chvilku do ledničky. Tak po nějaký době jsme to teď vyndali teda z té ledničky, ten vlastně ta čokoláda nám zatuhla trošku. Jo, cítím to, že už je to zatuhla. A jdeme teda na to. Jdeme teda na krájec. Krájec. Takže... Je to těžké, jak je to stuhlí, co? No, jde to právě na mě. Okay. Tak. Na porciu. Tak no, já ti teda popřeju dobrou chuť. Já tobě taky. Našim divákům teda popřeju dobrou chuť. Našim divákům taky, vidíte, je perníček. To já se na to hrozně těším. Jo. Rozpravuje to a fakt je to i s tou pomerančovou. Když zavřu oči, jak kdyby byl u babičky. Já bych ti tímto chtěl vlastně poděkovat za tvoji pohostinnost, za to, že jsi mě pozval, že jsem tady mohl být, že jsem mohl ochutnat tvůj perník, který vlastně máš recept po babičce, po prababičce. Závěrem bych poděkoval divákům za zlý tohoto dílu a pozval bych vás na další díl, kde budu opět u novýho hostitele. A jsem moc rád, že jste se dívali, přeju hezký zbytek dne a naschledanou příště. Naschledanou.